vítejte u dalšího dílu z cyklu rozhovorů Zpátky k jídlu. Naším dnešním hostem je Tereza Kulhánková ze společnosti Hojnost. Ahoj, Terko. Ahoj. Vítej. Hojnost, ty jsi nám nesla hojnost sem do našich rozhovorů. Když se řekne hojnost, tak já si představím takový jako dostatek čeho, možná až trochu nadbytek, něco, čeho mám třeba i navíc trochu pro ostatní lidi. Jak vás ten název vůbec napadl? Proč jste svoji společnost nebo své společenství nazvali hojností? Tak my jsme spolek a hledali jsme název. A hojnost... No přesně to, co jsi říkala. Chtěli jsme hledat cesty, jak právě mít dost, mít i třeba tolik, kolik, že můžeme sdílet. A do poslání jsme si napsali, že chceme vytvářet síť hojnosti, založenou na místních lidech a přírodě. Já ještě na začátek řeknu, že vy sídlíte v okolí Tišnova. Jste vlastně nějaká komunita lidí, kteří se rozhodli, že svůj život a to, jak si budou obstarávat jídlo, vezmou do vlastních rukou velmi odpovědným způsobem. Takže máte takové různé jako hodnoty, kterých se držíte. Možná by mě nejdřív zajímalo, co vás k tomu vlastně vedlo, kde byl ten hlavní podnět. Co vedlo k tomu, že jste se rozhodli, že vás zajímá, jak jídlo vzniká, kde vzniká jeho původ a že se tím budete zabývat a vlastně to i jako prostřednictvím spolku šířit dál a umožňovat lidem nějakým odpovědnějším způsobem si jídlo pořizovat? Tak my jsme vzešli v podstatě ze studia humanitní environmentalistiky, takže nějakým způsobem, aspoň někteří z nás teda, tak jsme měli jakoby to naladění, že nám tohle přišlo jako sobě samozřejmé, jakoby, že by potraviny měly pocházet z místních zdrojů nebo aspoň z nějakého ekologického hospodaření, ideálně lokální, ideálně co nejméně obalů. A protože jsme věděli, že takové koncepty existují buď v zahraničí nebo některý i u nás, tak jsme si řekli, že dobrý, na Tišnovsku nic takového nemáme, když jsme se tam přestěhovali, tak kdo jiný by to měl nějak vytvořit než my sami pro sebe. Takže ten prvotní podnět byl opravdu to, že jsme chtěli mít možnost přístupu k dostupným, to jak cenově, tak i geograficky, nebo muset jezdit někam do Brna, ekologicky vyprodukovaným potravinám co nejméně obalů a řekli jsme si, dobrý, tak jdem do toho, nějak si to zařídíme. Měli jste nějaký příklad třeba v zahraničí, jako konkrétně jste se inspirovali něčím, nějaké zemi, která je třeba dál než my v tomto? Nebo to byla vlastní iniciativa? Ne, to určitě ne. My jsme v roce 2012 začínali jako KPZ, Komunita podporované zemědělství, což už v té době, myslím, bylo i v Čechách. Nevím přesně nějaký konkrétní příklad, ale my jsme během studia se seznámili se spoustou příkladů, takže teď nevím žádný konkrétní. A já jsem jako část studia byla na stáži ve Velké Británii a tam jsem jako část stáže dělala rešerži mnoha tady těch komunitou podporovaných zemědělských skupin, řekněme. Takže příkladů jsme měli dost. A co se týče spižírny, to je jakoby ta další aktivita, kterou jsme přibrali. To, že jsme se začali objednávat i další potraviny, nejen zeleninu ve velkém nějakým způsobem, tak to jsme se inspirovali jinou skupinou v Brně, ve které jsem v té době, než jsem se přestěhovala na Tišnovsko, působila. Viděli jsme, že tak fungují, takže jsme si řekli, že se inspirujeme a z jejich výpomocí založíme podobnou iniciativu i v Tišnově. Mně se líbí potom na vašem webu věta, že hojnost je prostorem pro emancipovaného konzumenta. Říkala jsem si, co to vlastně je emancipovaný konzument. Možná jsem taky emancipovaný konzument, ani o tom nevím. Tak nám to nějak trochu víc vysvětli. No, popravdě, já jsem si to říkala taky, co to je, když jsi mi posílala otázky, protože máme takovou skvělou mladou členku, která umí tady ty formulace. Jsem si říkala, co z toho, co jakoby pozoruje ta emancipace konzumenta, ale já si to pro sebe překládám tak, že v obchodech nebo v supermarketech tak, jak fungují, tak... Oni nám nabízejí nějakou volbu, ale ne všechnu volbu, kterou bychom třeba chtěli. Takže my jsme si řekli, dobře, tak když tady to nikdo nenabízí, tak vytvoříme další článek jakoby tady toho pucle a vytvoříme něco dalšího, aby jsme měli tu možnost volby takovou, jakou chceme. Tak takhle si to překládám já, jak to přesně Maki myslela,
je možná, nevím, jestli se úplně trefuju, ale... Takže jo, já to vidím jako vlastně další cesta, jak nabídnout právě třeba lidem, kteří se více zajímají o dopad vzniku jídla na životní prostředí i na svoje zdraví, tak jak říkáš, nějaké další pucle, další možnost, jak si jídlo opatřit. A zajímalo by mě ještě vlastně, jak to v praxi teda funguje. Váš obchůdek se teď trošičku mění, už jsme se o tom bavili, než jsme začali rozhovor. Na jakých teď jako fungujících vlastně článcích stojí, nebo jak si to představit, když bych se já rozhodla, že si chci u vás v obchůdku nakoupit, co všechno musím splňovat? Tak já řeknu to, jak to fungovalo doteďka, jako pod spolkem Hojnost, a pak řeknu to, jak plánujeme fungovat od října, možná od prosince se budeme tak postupně transformovat. Doteď jsme byla spižírna, která byla iniciativou spolku. To znamená, že k ní měli přístup členové spolku. To znamená, že pokud ji někdo chtěl využívat, tak se přihlásil jako člen spolku, zaplatil členské příspěvky nebo odpracoval hodiny, které máme domluvené, a mohl to využívat. A co ta spižírna obnášela, je to, že vlastně kdokoliv, kdo chce, si vloží nějakým způsobem peníze, jak kdyby do banky, a pak si může přijít nebo si může do výše toho, kolik vložil, objednat potraviny, které nabízíme. Buď jsou to potraviny od místních zemědělců, nebo jsou to potraviny od nějakých dalších dodavatelů, většinou v biokvalitě, nebo snažíme se dostat těm hodnotám, co tam máme. A tak to jsme fungovali doteď, vlastně jako potravinová banka, řekněme. Ale v letošním roce jsme si dali takový jako docela ambiciozní cíl, a to otevřít se i veřejnosti, nějak širší, nejenom těm, kdo chtějí nebo jsou ochotní absolvovat to kolečko, že podají přihlášku, zaplatí něco někam, pak budou posílat někam peníze na číslo účtu a tak, tak přiblížit se jakoby normálnějšímu obchodu. A rozhodli jsme se, že otevřeme bezobalovou prodejnu, která bude vlastně vlastnit jakoby a provozovat komunita nebo členové spolku, a to zase může být kdokoliv. A tam bude pořád ta možnost, jako doteď, objednávat si napřed potraviny od místních zemědělců nebo od velkododavatelů, ale současně tam bude moct přijít kdokoliv a nakoupit si jako v obchodě. To je idea, doufám, že se nám to podaří naplnit. Já myslím, že v tomhle můžete být velkou inspirací, protože vlastně si myslím, že neexistuje v České republice to spojení obchodu jak spolkového, tak i otevřeného veřejnosti. Si myslím, že to je docela velká inspirace pro ostatní. Kromě obchodu vy fungujete, už jsi zmiňovala KPZ-ku, Semínkovnu. To jsou další projekty, které máte. Jsou zvyklí už lidi si různě vyměňovat semínka nebo brát si právě semínka nejenom klasicky ze zahradnictví, ale právě z nějakých takovýchhle zdrojů mezi sebou? Jak kteří? My v tuhle chvíli nemáme úplně tolik kapacit, jako aby jsme nějakým způsobem rozširovali a podporovali tuhle činnost semínkovny, takže fungujeme dost samoobslužně, takže kdo ví, že máme kufr a v něm máme semínka, tak tam dává a bere si. Ale vlastně nedokážu říct, kolik lidí to takhle dělá v tuhle chvíli. Ale současně je mezi našimi členama dost členů, co se připojuje třeba k hromadné objednávce, kterou děláme společně ještě s podobnou iniciativou z Českých Budějovic, že si objednáváme biosemínka myslím, že to je z Německa nebo z Rakouska, teď nevím, protože to objednávají oni, a my se jakoby k tomu připojíme, oni to objednají ve velkých balení, pak se to rozdělují, pak nám to pošlou a my se to zase přerozdělíme. Takže tohle funguje a mezi našimi členama určitě aspoň půlka, co to nějakým způsobem dělají, a to neznamená, že by se nešli koupit semínka do zahradnictví, ale... Určitě, jako varianta, jako nějaká další alternativa. Mně se ještě moc líbí, že ten váš obchůdek nebo vůbec ty vaše projekty dávají prostor i lidem s různým znevýhodněním, maminkám s dětem, že tam máte prostor pro děti, a vlastně to asi není jenom o tom, že tam pracují nebo že si tam jdou nakoupit, ale že je to i nějaké takové místo setkávání, nějaká společenská událost, kdy je možno se potkat, popovídat, což si myslím, že je taky hodně důležitá funkce vlastně tohodle způsobu jako získávání potravin. A jak bych to řekla, ono to
Ono to není až tak jakože záměr, ale to, že my prostě jsme, my se jako nepovažujeme za znevýhodněný tím, že máme děti, ale tím, že vlastně většina z nás má malé děti a to nejsou jenom maminky, jsou to i tatínci, nebo ne, že by tam nikdo další nebyl, jsou tam i lidi bez dětí, ale tak prostě to tak jako to jsme my, kdo to děláme, tím pádem my si jakoby tam prostor vytváříme, řekněme pro sebe. Trochu to souvisí i s tím, že my jsme doteďka fungovali v podstatě dobrovolnicky, takže je pravda, že ta možnost, že jsou rodiče na rodičovské dovolené, dává nějakým způsobem prostor, že se můžeme věnovat nějaké komunitní aktivitě. A doufáme, že ta prodejna, kterou chceme otevřít, je koncipovaná tak, že bude nabízet snad i zaměstnání, nejen neplácenou práci rodičů malých dětí, takže právě je možnost pracovat částečně z domova na krátký úvazek a nepravidelně a podobně. A místem setkávání doufám zůstane. To bychom chtěli zachovat. Tím, jak se to podaří. Já jsem nechtěla teda maminky s dětma nazývat jako znevýhodněnou osobou. Já jsem myslela vyloženě jako zdravotně znevýhodněný lidi, a jo, jo. Kteří tam mají možnost nějak se uplatnit a získat nějakou zkušenost. Aspoň teda tak jsem to pochopila z toho, co jsem to, si četla. V tuhle chvíli to ne. Tak není. My, ono vlastně to zahrnutí jakoby nějakého znevýhodnění vychází hodně z toho, že jsme chtěli založit environmentální sociální podnik. A vlastně tam bylo potřeba jakoby použít tady tu retoriku, ale vlastně mezi znevýhodněnou skupinu ve smyslu na trhu práce znevýhodněnou se počítají i rodiče malých dětí. Takže spíš takhle, ne, že bychom byli někomu uzavření, ale současně teď nevím o nikom, že bychom tam měli někoho, kdo by byl zdravotně znevýhodněný a zároveň u nás jakoby nějak fungoval nebo pracoval, ale jak říkám, jsme doteďka měli jediného člověka, který byl placený na 0,2 až 25, řekněme, a k tomu třeba 700 dobrovolnických hodin ročně. Takže jakoby to, že bychom někomu vyloženě nabízeli práci, je hodně velké slovo. V budoucí prodejně snad. Mm-hmm. Doufáme. Mm-hmm. A kromě budoucí prodejny, jaký jsou třeba další plány? Máte nějaké myšlenky, kam byste se chtěli ubírat? Nějakou vizi. Tak myšlenek a nápadů máme spoustu. No, ty jsou na začátku vždycky důležitý. My bychom chtěli, aby ten spolek, a ono už to tak v tuhle chvíli je, působil trochu jako inkubátor, že někdo, kdo ladí s tím posláním spolku, tak může přijít a my můžeme nabídnout za prvý to, co máme jakoby nejsilnější, což je něco, co se sociologicky asi jmenuje sociální kapitál, v podstatě kontakty a vzájemnou důvěru. A nabízíme mu ten prostor, že už jsme nějaká instituce, nezisková organizace, takže jakoby pod námi může dělat to, co chce a co nějakým způsobem ladí se strategickými nějakými cíly, co máme. Jedna z těch věcí je, že zaštiťujeme obnovu sadů, částečně obnovu sadů v předklášteří, v klášteře Porta Celi. A nápady máme, jsme třeba chtěli založit místní měnu, nebo bychom chtěli založit vyloženě produkční zahradu, která by mohla zaměstnávat právě nějaké další znevýhodněné osoby. Ale pak jsme měli nějaký nápad jako komunitní kurník a takový jakože úplně různý věci, ale vždycky to závisí na tom, jestli někomu na tom záleží tolik, že to prostě rozjede a strhne ostatní. Protože bez toho to nejde. To jsou jako úplně krásné věci. Prostě já myslím, že je dobře ty myšlenky mít a tak nějaké jako zasadit a postupně jako kultivovat a pečovat o ně, že z toho může vyrůst jako něco nádherného. A myslím, že můžete být jako inspirací a zdrojem právě jako nosných myšlenek pro ostatní a že to vaše bohatství a ta hojnost právě vtkví v těch zkušenostech a těch kontaktech, které můžete předávat dál. Děláte nějaký třeba, já nevím, přednášky nebo prezentace, kde by člověk, který by chtěl začít s něčím podobným, třeba v okolí svého bydliště, tak kde by získal nějakou takovou jako základní strukturu toho, jak teda postupnými kroky se dopracovat k nějakému podobnému modelu, který máte vy? Doteď jsme to nedělali jakoby záměrně, že bychom něco iniciovali, ale čas od času nás někdo osloví, naposledy myslím Ekumenická akademie na spolupráci na nějakém semináře, ale jako spíš vyloženě na pozvání někoho, tak jsme ochotní přijet, když ono to doteďka stálo na těch kapacitách, jakože buď budu dělat to, co dělám dobrovolně, proto aby jsme vůbec měli co šířit, anebo pojedu někam dělat přednášku, ale
Ale to znamená, že nebudu ten den na výdeji, nebo nebudu... Takže doteďka to bylo, dost to bylo na těch kapacitách, protože byly víceméně dobrovolnické, ale výhledově bychom rádi právě i díky třeba té prodejně si vytvořili nějakou kapacitu i na to, abychom mohli dál šířit myšlenky, protože já jsem třeba osobně se hodně inspirovala ve Francii, kde jsem právě byla na takovéhle přednášce jednoho podniku, který mě velice zaujal, a oni vyloženě dělají každý měsíc pro zájemce odpoledne celé, kde vysvětlí, jak začali, co dělají, lidi se můžou ptát, a mně to přišlo úplně skvělý, takže doufám, že se k tomu taky dopracuje. Tak já držím palce, aby se dařilo kloubit dohromady jak činnost v obchůdku na místě, ale i šíření myšlenky, protože si myslím, že to je hodně důležitý a že máte co předat. A možná na závěr, protože se blížíme ke konci, co si myslíš pro začátek, když by se někdo rozhodl do takového projektu jít? Co je nejdůležitější? Co tě napadne? Jedna, dvě, tři věci třeba, které tě jako první napadnou? Já si vždycky pro sebe opakuju takové motto, které jsem někde četla, že pokud chcete, aby něco bylo, tak je dost pravděpodobné, že jste to vy, kdo to má začít. Takže taková nějaká jako povzbuzení. A potom mi přijde, že je prostě dobrý tu myšlenku vyslat do světa. Pro každého to znamená něco jiného. Někdo vytvoří kampaň rovnou, někdo vytvoří něco na Facebooku, já nevím, událost. A někdo bude rok říkat svým kamarádům, že má tuhle myšlenku, a pak se potká. Mně přijde, že prostě aspoň tři lidi, kteří sdílí to stejné, už je mnohem víc než jeden. A je to i z naší zkušenosti, že může se stát, že po třech letech úplně mám jinou cestu, odjedu na rok pryč, co se mně stalo, pak se vrátím a můžu pokračovat tam, kde se ta skupina posunula, protože vždycky je někdo, kdo mě ve slabé chvíli zastoupí, řekněme. Takže vlastně budovat komunitu a vzájemnou důvěru, tak to přijde další část. A pak ty praktické inspirace, a to mi přijde, že skvělé. V tom by mohlo fungovat, pro mě třeba funguje i AMPI a jejich newsletter a síťování. Dobře, tak já myslím, že máme krásný závěr. Katko, děkujeme, že jsi vážila dalekou cestu v této nejisté době, a přeju ti, jak se tobě i hojnosti všem členům daří. Děkujeme za rozhovor. Taky děkuji za pozvání. Naším hostem byla Tereza Kulhánková.